Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych vás ráda přivítala jménem Fulnecké farnosti tady u nás v Děrném na dnešní přednášce známého molekulárního biologa, teologa a etika pana Marka Váchy. Přednáška bude na téma chuť a umění žít. Jak jste si všimli možná, tak vzadu v sále máte možnost zakoupit si knihy Marka Váchy a po přednášce taky vám je Marek určitě rád podepíše. Takže vám přeji příjemnou zábavu a dovolte mi pozvat na pódium pana Marka Váchu. Děkuji mnohokrát. Děkuji mnohokrát za pozvání a děkuji otci Josefovi za organizaci a za pozvání. Děkuji paní Ivetě za krásné přivítání a pojďme na to. Zhruba hodina čtvrt, možná hodinka skoro půl, kdyby potom byly jakékoliv dotazy nebo uprostřed, tak opravdu neváhejte a ptejte se, ať to využijeme, ať to k něčemu je. Pojďme. Moto celé této přednášky, dostal jsem za úkol vlastně spojit svoje dvě přednášky Chuť žít a Umění žít. Od otce Josefa dělám to s radostí. Tak začneme s takovým zahřívacím kolem, jenom se podíváme na to, co by to mohlo být to umění žít. Je to vlastně termín, který... A ty fotíte ještě, jo? Tak pojďte. Tak nějak je... Já se živím tím, že učím v Praze na lékařské fakultě studenty medicíny lékařskou etiku a tahle práce, krom toho, že je velmi zajímavá, tak vás taky přinutí, abyste se ponořili do studia filozofie Aristotela a takových těch. A ono to není úplně obtížné a zejména teda ta etika Aristotela, to je cosi až fascinujícího. Je to jednoduše napsané a vlastně dává to smysl. Takže podle tohoto velkého řeckého filozofa z 4. století před naším letopočtem, před Kristem, 384 až 322, tak etika je umění žít. Tam je všechno. Jo? Tahle krátká věta řekne, že život je určitým druhem umění a že tak jako třeba může klavírista zahrát skladbu dobře nebo špatně, tak já takhle můžu odžít svůj život. No, ta základní myšlenka bude, kdyby můj život byl velké bílé plátno, každé slovo, které řeknu, každý čin, který vykonám, tak je drobný tah štětcem a úkolem není nic jiného, než ten poslední den života, když se otočím, podívám se zpátky, aby to plátno bylo dokonalé, aby bylo co nejkrásnější. No, k tomuto se ještě dostaneme. Potom tady mám, ještě uvidíme dokonce i ten nápis na zdi cesty, která vede ke kapli ve španělské městě Segovia, kde je Jan od kříže pohřbený. Nápis porostlý plazivými rostlinami. Dio se scomola fuente della qual cada uno coche como leva el vaso. Bůh jako pramen, ze kterého si každý odnese tolik, jak velkou si přinese nádobu. A určitě to platí nejenom v kostele, kde jsme slavili ty mši svatou, ale snad i pro tuto přednášku, ale zase možná i pro život jako takový. Gymnazistům říkám, takhle můžete prožít těch 4 nebo 8 roků života na gymnáziu. Čekáte hodně, dostanete hodně. Čekáte málo, dostanete málo. Nečekáte nic, neodnete se nic. Bůh je jako pramen, ze kterého si každý odnese tolik, jak velkou si přinese nádobu. Bůh nás chraň, abychom prosili o malé věci. No. Tak, co nás dneska tedy čeká? Napřed tedy chuť žít, budeme mluvit o velikosti člověka. Nakousli jsme trošičku v kostele, potom o umění žít a skončíme pozoruhodnými radami pro život, aby to bylo něco konkrétního, které jsem nazval z nějakých důvodů 5. evangelium. Uvidíme tohle. Takže toto je vlastně to, co učí ta etika cnosti. Ta aristotelská etika, to vůbec není etika genových manipulací, není to etika kmenových buněk, není to etika potraty, eutanázie a podobně. Omyl. Ta aristotelská etika, to je etika všedního dne, to je to, co každý z nás si prožívá. Je to, když si já se to snažím pro sebe přeložit, tak je to etika toho, když ráno otevřu oči, jdu si udělat první kafe, abych z tohoto udělal diamant. Abych potom, když jedu tramvají 10 nebo 16 do práce, jak jsem měl už 10 000krát, tak abych z tohoto udělal svátost. Abych potom, když si jdete koupit 2 housky do kantýny v poledne, abyste z tohoto udělali klenot.
Aby ten den byl určitým způsobem umělecké dílo. A konec konců zjistí potom, že když by člověk začal potom studovat morálku třeba toho Tomáše Akvinského nebo podobně tu křesťanskou morálku, tak první, co by člověka napadlo, nebo Biřmovance, no morálka, no tak to bude nauka o hříchu asi, nejspíš ze všeho. A obrovský omyl. Jo? Pro Tomáše definice morálky je, jak být šťastný štěstím, kterým je šťastný Bůh. Jo? Jak prožít život tak, aby byl člověk opravdu a hluboce šťastný. Toto je pro Tomáše morálka. Praktický život. Ano, pak je nějaká ta speciální morálka, ta se zabývá desaterem hříchy a podobně, ale základní ta myšlenka morálky je jak žít, jak prožít ten život tak, aby to k něčemu bylo. Abych se u toho cítil šťastný a aby ten život za něco stál. V kázání jsem říkal, modlitba, ano, to je v modlitbě dovolují Bohu, aby mě učinil šťastným. To též. No, takže, no a teďka, jak to myslí Aristoteles s tím uměním? Několik krátkých slajdů opravdu jenom na rozehřátí. Co by to mohla být etika? Ti naši studenti medicíny, zrovna tady tahle přednáška, taková ta etika pro neetiky, filozofie pro nefilozofky, to mají v prváku, abychom si vytvořili odrazový můstek, abychom potom teda mohli začít mluvit o těch speciálních problémech, o CRISPRech a o všem, co přináší život. A studenti jsou velmi natěšení, nažhavení, protože teďka skočí do těch šestileté medicíny, ví, že to je velmi těžké, učí se tam všechny ty věci a někdy u nás, někdy na přelomu prváku a druháku, přijdou ti anatomové a začnou ty nejhorší týdny jejich studia, protože se musí naučit těch asi 4000 výrazů. Je to v podstatě, jako kdybyste si měli naučit nějaký nový jazyk. Musí rozebrat člověka na šroubky a naučit se každý hrbolek na každé kosti, každé nervové vlákno a podobně. Mají to několik těžkých týdnů a v této atmosféře oni přijdou k nám, kdy se oni naučí za těch 90 minut deskriptivně popsat spoustu těch různých latinských termínů a musí si to namemorovat a to není málo. Když potom odejdou se seminární místnosti a tady tohle znají, tak to není málo, protože jim to třeba potom pomůže v jejich profesionálním životě. Oni takto přijdou k nám a řeknou nám, rychle nám řekněte jména filozofů, hlavní myšlenky jména filozofických škol, snad to bude na zápočet stačit. A my jim říkáme, zastavte se, počkejte. Jo? Etika je úplně jiný vesmír, je to úplně jiný příběh a co si pod tím Aristoteles představuje? Tak prý Sokrates, jo, tak říká, že myšlenka je logická, všechno je otázka vzdělání. Jo? Říká, tak tady přece v tomhle sále přece jsme všichni dobří lidé, dejte lidem vzdělání, vzdělání to jsou koleje a jak vím, co je dobro, jak se pomocí vzdělání dozvím, co je to dobré, pak už tam takhle stačí jenom poslat ten vagónek, ten vláček, už to pojede. A Platón, Aristoteles potom a my s ním, tak jsme k tomuto lehce skeptičtí, protože já jsem cholerik, byť hodně skrývaný, tak já si to zažívám teda dosti často, že vím úplně přesně, co bych měl dělat, velmi dobře mám tady narysované ty koleje, vím, že teďka bych měl radši mlčet, ale mluvím a někdy mluvím i trochu hlasitěji a vím, že toho budu litovat, to, co řeknu, vím, že to přesto to řeknu, že třeba se potom za to ještě budu omlouvat, ale prostě to řeknu. Jo, jsem akrastický člověk, by řekl Aristoteles, akrázia je situace, kdy ta iracionální část mé duše převáží tu racionální, vím přesně, co bych měl dělat, ale stejně taknout clou má vztek, že řeknu něco úplně jiného. Aha, takže vzdělání mě úplně nepomůže. A Aristoteles řekne, ano, tak se chlapče snaž, aby se ti to příště nestalo. Jo? Musíme znovu a znovu cvičit. Takže tady máme tu akrázi. A teďka jednoduchý návod, jo, jenom abychom jako pochopili, jako jak etika může fungovat. Jak se naučí mladý člověk stavět? Chce-li být stavitel? Velmi jednoduše. Stavíte každý den pod dohledem zkušeného mistra. Jak se naučí hráč na kytáru hrát na kytáru? Říká Aristoteles, no velmi jednoduše, hraje každý den, drilluje, trénuje, cvičí pod dohledem zkušeného umělce. A možná ne v této místnosti všichni budeme stavitelé, možná ne všichni budeme hrát na nějaký hudební nástroj, ale život, soudí Aristoteles, ten žijeme všichni.
Jo? Život je cosi, co každému z nás jaksi náleží a my o tom většinou takhle nepřemýšlíme. Protože chodíme do práce, z práce, do kostela, z kostela, snažíme se vykrýt nejhorší problémy, které přináší život, děti, všechno. A tady tenhle filozof říká, zastav se člověče, udělej dva kroky zpátky, ty se podívej na svůj život, jako by to bylo umělecké dílo. Zkusit to prožít, promyslet tak, abys na konci života držel v rukou, když ne klenot, tak aspoň, abychom mohli říct, že jsme udělali co nejvíc, aby se nám to podařilo. To znamená, i spravedlivým se stávám tak, že den co den se učím jednat spravedlivě. Jo? Uměřeným tak, že den co den se snažím se ovládat. Jo? Takže moje metafora je, jako ten klavírista, který obtížné místo té skladby trénuje třeba 40krát za sebou, až to umí, až ty prsty přesně ví, co mají dělat. Nebo jako ten horolezec, který se gymnasticky učí tu skálu, musí to přilézt třeba 50krát, 100krát, pak už ty prsty ví, co má dělat, ví, co mají dělat a pak už tohle obtížné místo zvládne. Mám tady ten film Free Solo. Gimplákům nebo mladým lidem bych ho doporučil. Viděl jsem to několikrát, je to Alex Honnold, jo, který vylezl El Capitano jednou cestou 950 metrů převýšení za 4 hodiny, ale udělal to na free solo. Je to, jako, nevím, co by k tomu řekla jeho maminka, nevím, jestli to je hříšný hazard se životem, nebo jak byste tady tohle nazvali, ale v každém případě je to teda něco a on právě tam ty obtížná místa ještě s lanem zkoušel znovu a znovu a znovu a znovu, aby to měl naprostou jistotu, aby až to bude lézt a bude mít pod sebou těch 600 metrů volného pádu, tak aby ty prsty věděli, co mají dělat, aby to potom vylezl. Nikdo jiný nic takového neudělal. Takže ano, nepovedl se den, nevadí, zítra bude lepší. Jo? Moshe Maimonides, židovský filozof 13. století, současník Tomáše Akvinského, říká, a to říká každému z nás, říká, představte si, že ty síly dobra a zla spolu soupeří a bitva je na světě tak vyrovnaná, jak v Pánu prstenů. Vy jste jazyčkem na misce vah. Podle toho, jak se vám povede den, tak ta strana zvítězí. Jo? Tedy pokud se mi den nepovedl, nevadí, zítra bude lepší. Jo? A teďka zase jdeme s Aristotelem, říká, tak jestli si od mládí zvykáte jednat tak či onak, tak to není málo. Hodně na tom záleží, ba všechno. Co tím chce říct? Jestli se dneska ovládnu a v kritické chvíli dne řeknu pravdu, nezalžu, zůstanu sám sebou, tak mi to možná bude bolet, možná budou nějaké nepříjemné následky. Ale zvládl jsem to, výborně. Zítra ve stejné situaci už to bude jednodušší. Definuje se tady termín habitus, zvyk. Známe třeba habitus hry na varhany v kostele, habitus hry na housle, habitus hry na trubku, anebo habitus řízení auta. Už na tom nemusí myslet a ruce i nohy ví přesně, co mám dělat. Takže je to jakoby chůze ve vysoké trávě. Poprvé velmi obtížné, po druhé jednodušší, po desáté už tam bude cestička. Dneska jsem řekl pravdu a hodně mi to stálo. Zítra ve stejné situaci obstojím lépe a za 10 dní už klidně budu mluvit pravdu, budu čestný člověk a ani už na to nebudu myslet. Žel, naopak to platí taky. Dneska zalžu a budu si to večer ještě vyčítat. Třeba nebudu moc spát, řeknu si, selhal jsem v téhle chvíli. Když zalžu zítra, už to bude jednodušší. A desátý den už budu lhat, jak když tiskne a už mi to ani nepřijde. Jo? Takže můžu sám sebe vychovat buď tak, anebo tak. Takže není to zanedbatelné. Velmi na tom záleží, ba více než na čemkoliv jiném. Tedy pracujeme takto na sobě. Habitus chůze vysoké trávě. Takže pro něho ta základní otázka vůbec není, co by se mělo dělat, jaký ten etický problém, jak bychom to měli vyřešit, ale spíš, kým má člověk být. Kým mám být. No, to je to, co možná obdivujeme na těch velkých postavách, že dělají komplikovaná rozhodnutí ve zlomku vteřiny a většinou správně. Jo? A já tady jsem o tom ještě přemýšlel, jestli to tady mám toho hudebníka třeba, jestli to mám dát, tak jsem to tady nedal, jo? Ale to je obrovský, protože Aristoteles, já to aspoň takhle odvykládám rychle, říká,
věc, která mě trošičku jakoby usvědčila, nebo jak to říct, možná to není správné slovo, abyste si dali velký pozor na to, koho si vybíráte za přátele. Já jsem si uvědomil, že jsem, jo, tak ze základní školy mám nějaké přátele, ze skauta, ministranti, co jsme byli, výborní lidi to jsou, a tak, ale Aristoteles to myslí jinak. On říká, podívejte se kolem sebe, jestli myslíte, že máte kolem sebe někoho, komu se život podařil. A pokud ano, tak se ho chytněte a už se ho nepustíte. Udělejte si z něho přítele, protože najednou uvidíte, jak ten člověk třeba ráno vstává na budík, jak chodí hezky oblíkaný, jak krásně chystá jídlo na talíři, jak řeší problémy tohoto světa, jak třeba vychovává děti. Jo? A tohle člověka zvedne. Teď 2009 byla slavná knížka ve své době Christa Kissa a Fowlera, američaní doktor, jeden sociolog, kteří mluví o sociálních sítích. Ta knížka se jmenuje Connected, spojení, ale myslí sociální sítě ne jako Facebook nebo tak, ale jako to, že třeba manželka má kamaráda, který má třeba taky kamaráda a já ho vůbec neznám, ale takhle mě to bleskem ovlivňuje. Říkají sociální sítě, to je to, když si dá dítě do pusy 10 korun, tak vy říkáte, nedělej to, protože hnedka myslíte na to, kolik těch lidí to mělo předtím v puse. A je to míněno tak, že oni to ale kvantifikují. Jo, to, co slyšíme ze 4. století. Budete studovat na vysoké škole a budete na pokoji, na kolejích s někým, kdo má excelentní prospěch. Máte slušnou šanci, že i váš prospěch půjde nahoru. Kamarádíte se s lidmi, kteří nekouří, výborně. Máte slušnou šanci, že přestanete, nebo že nebudete. Jste mezi lidmi, kteří jsou šťastní a spokojení, máte slušnou šanci, že se stanete taky. Jste na facebookové skupině, která nadává na všechny a na všechno, máte docela slušnou šanci, že budete taky nešťastní a taky budete nadávat. Jo? To sociální prostředí nás nějak proměňuje. Dál tuhle myšlenku už nebudu rozvádět, to bylo na další přednášku, ale jenom tady tohle, jak hodně nás ovlivňují lidé, které máme kolem sebe, ale jak taky, aspoň řeknu tu hlavní myšlenku, jo? Jak taky, ale vy ovlivňujete ty ostatní. Se říká, jako co má umět učitel na střední škole. Základní věc nebo na základce, aby uměl rozfoukávat plamenky, aby uměl rozeznat, že tady tomu tady dobře kytara, ten je výborný na divadlo, ten třeba na fotbal, ten na násobilku, ten na matematiku třeba nebo na krásno očka, nevím, jo. A takhle to pomaloučku rozfoukávat ty plamínky a vyhmátnout ty charismata a talenty každého z toho studenta. Jenomže ta židovsko-křesťanská tradice jde ještě dál, a řekne to, zase to, co známe z pohádek, a řekne, no, ono to není jenom tak, že když se spolu setkáváme v kostele, na ulici, a před kostelem jsme tam popíli to kafe, takže že třeba pojmenováváme dobré vlastnosti našich kamarádů a řekneme třeba, oceníme třeba nebo tak, v čem ten druhý je dobrý, my to dokážeme i tvořit. My to dokážeme i tvořit, protože láska dokáže vytvořit krásu. Frankl říká, láska dokáže vytvořit něco, co tady dřív nebylo. A teď to tady je. Jo? Nejenom to, že rozfoukávám plamenky, ale já je můžu takhle i vytvořit. A pak se vám to spojí s kostelem a řeknete si, no jo, no tak jestli teda Pán Bůh stvořil vesmír ex nihilo, tedy z ničeho říkáme, a kolikrát jsme slyšeli, že Bůh stvořil vesmír z lásky, no tak pak já teda můžu taky. Jo? Pak teda láska je opravdu tvůrčí, pak láska je kreativní, pak nejenom to, že když se spolu bavíme, tak můžu pojmenovat třeba něco, co se mi líbí na druhém člověku, ale můžu to taky vytvořit. Jo? Tedy, když ti dva snoubenci tady budou klečet před oltářem, tak nejde jenom o to, že oni jsou krásní, poznali se, zajiskřilo to, teď tady jsou výborně, ale důležité není, jací jsou, důležité je, kým se chtějí stát. Protože jeden ve druhém můžou tvořit ty krajiny. Jo? A umíme si představit, že když se bavíme spolu, nebo samozřejmě mezi těmi snoubenci to je ještě silnější, že můžu říct, jako budíš světlo v tvé duši, ať se v tobě oddělí vody nad klenbou, odvod pod klenbou. Jo? Láska může vytvořit něco, co tady dřív nebylo a teď tady je. Jo? Toto je obrovská myšlenka, ale dost o tom. Jo? Takže proto je to Aristoteles, je to světská etika, je to vůbec romání společnost křesťanství, říká, jako k čemu by byla, potom říkají ti žáci, medicína, která by nedokázala uzdravit tělo člověka, a k čemu by byla etika, kdyby nedokázala proměnit vaše životy k lepšímu.
Jo? K čemu by byla etika nebo morálka křesťanská, kdyby nedokázala naše životy proměnit k lepšímu? Pak by byla bezcenná. Takže pojďme teďka na tu velikost člověka. Toto je, tady máme toho Jana od kříže, jdete do té kaple, kde je pohřbený, a máte tam tady ten jeho citát, Bůh jako pramen, ze kterého si každý odnese tolik je chvilou, si přinese nádobu. A teď teda něco, čím můžeme začít, když mluvíme o tom, kdo je člověk. Pro mě nejdůležitější otázka současné Evropské unie. Podle odpovědi na tuto otázku budeme psát zákony, budeme mít nějaké etické souvislosti a podobně. Kdo teda vlastně je člověk? No tak ta židovsko-křesťanská tradice vlastně velmi extrémně vidí pozici člověka a říká, no tak je to obraz boží. Jo? Je to, můžeme tady jít na Genesis 1, mám tady jenom vybrané určité vlny, určité řezy, tady této první kapitoly, všichni známe stvoření v 7 dnech a za chvilku řeknu ten klíč. My říkáme, ano, Bůh stvořil svět, ale když čtete Genesis 1 pečlivě, po druhé, po třetí, po sedmé, tak zjistíte, že to není jenom tak, že Bůh tvoří, tak jako třeba tvoří sochař. Socha bude krásná dneska, za 10 let, za 100 let nebo podobně. Nebo inženýr, jo, že třeba notebook bude fungovat krásně ještě za rok, za 10 let a podobně. Ale že pravidla hry jsou jiná. Tvůrce tvoří tvůrce. Bůh něco stvoří, ale nestvoří to jako tu sochu, jako by tomu ještě dal kus toho svého tvůrčího charizmatu. Jakoby krom toho, že vytvořím něco, co tady dřív nebylo a teď tady je, tak tomu ještě dám kus toho svého tvůrčího zápalu. První úkol dostává klenba, je to poprvé, kdy příroda participuje na díle stvoření, ta dostane za úkol, aby držela vody nad klenbou, odvod pod klenbou. Druhý úkol dostane země, ta se má zazelenat zelení, aby teda vydala ty rostliny, pak se tak stane. Další úkol dostanou vody, aby se zahemžili hemžením živočichů. Další úkol potom dostanou ptáci a ryby, ty dostanou dokonce první požehnání, buďte plodní a množte se, naplňte zemi. První požehnání ptáci a ryby, druhé požehnání člověk a třetí požehnání šabat. Máme požehnaný svět přírody, politický svět a náboženský svět. Jo? Potom země má vydat živočichy a stane se tak. A potom člověk dostane za úkol, aby byl obrazem božím. Tedy, když čteme Genesis 1, není to tak, že tvůrce tvoří a hotovo, ale vždycky něco je stvořeno a dostane za úkol, aby to tvořilo dál, aby to participovalo na díle stvoření. To je první myšlenka. Druhá je ta, že environmentální etici, ekologičtí aktivisté, vyčítají židům a křesťanům, že jejich zpráva o stvoření je velmi antropocentrická. A to je teda pravda. Jo? Tady jsme soustředěni na člověka, když máme ty jiné mýty o stvoření světa, třeba tam se Zeus pere s Krónem, Zeus to vyhraje, lidé se tady jaksi ocitají. Tady ne, tady je to všechno soustředěno na příchod člověka, jako bychom tady měli to jeviště a věšíme tam to slunce, měsíc, trávu, byliny, stromy, všechno ptáci, ryby. V tom posledním akordu potom přichází člověk a dějiny světa můžou začít. Jo? Někdy se říká, že první kapitola knihy Genesis je, jako když kontrolujete raketu před startem, očkrkáváte si obvody, palivo, chladící kapalina, Bůh viděl, že je to dobré, a pak to může vystartovat. A od druhé kapitoly Genesis až po konec apokalypsy už budou pouze příběhy člověka, dějiny lidí. Genesis 1 je ta vesmírná katedrála, ta symfonie, je to krásný text, neteče tady krev, všechno je dobré a dokonce, když je stvořený člověk, tak je to dobré a krásné. A André Šuraky, francouzský právník, ale taky filolog, znalec všech těch příslušných jazyků, tak si dal za celoživotní úkol, aby vrátil Bibli do zemi svého vzniku, tedy aby ji stahl ze západu na východ. Překládá to na jedné straně vlastně literárně, tak jak je to napsané. U nás třeba evangelický teolog Martin Prudký takhle překládá, ale zároveň tam slyšíme ten patos pohádek Tisíce a jedné noci. Takže on, když má stvoření člověka, tak my to máme přeloženo a Bůh viděl, že je to velmi dobré. A on to překládá přesně tak, jak je to... A Bůh vzkřikl, jak krásné.
No, míněno tak, že celých těch 6 dní toho stvoření, ta symfonie nám pomalučku se blíží do toho závěrečného kotle, do toho závěrečného výbuchu, jakoby pomalučku ta bouře nabírala na síle a teď v tom posledním akordu teda to zahřmělo, ale když Bůh stvoří člověka, tak to není tak, že Bůh luskne prsty a řekne, tak budíš člověk nebo tak, ale že Bůh do toho dá absolutně sama sebe. Do toho dá veškerou svoji stvořitelskou energii. Člověk, to je boží majstrštyk. Bůh stvoří člověka a vzkřikne, jak krásné. No a pak musí přijít šabat. Pak Bůh odpadne, symfonie skončí, přichází ticho, Bůh rozdýchává, bychom mohli říct, dívá se na člověka, ale ne tak, jak říkáme, Bůh tě vidí jako ten policista, jako umělec, kterému to jeho dílo se opravdu povedlo. Jo? Takhle se Bůh dívá na člověka, je jak krásné. No, takže opravdu tady v tomhle textu člověk je ve středu toho příběhu, byť nedostává samostatný den stvoření, tak celé se to soustředí na to, že on přichází tady na to jeviště a dějiny můžou začít. Toto je scholastika, úplně stejný příběh, stejná metafora, stejný slide. Člověk je tady v tom zaškrcení těch pomyslných přesýpacích hodin. Pod námi je ta pyramida všeho živého. Je to ta aristotelská skála nature. Aristoteles, protože neměl mikroskop, tak čekal, že jsou horniny, skály, minerály, pak je svět rostlin a pak jsou živočichové a na vrcholu toho žebříku nebo té pyramidy, té skála nature, sedí člověk. Tak ano, takhle to je. Ovšem nad námi se otevírá opačná pyramida, obrácená. Máme tam anděli, andělské kůry, mocnosti. Úplně nahoře je Pán Bůh někde. A člověk je ta překrásná slitina toho tělesného a duchovního. Spolu se zvířaty máme společné datum narození, datum biologické smrti. Ano. Na rozdíl od nich ale můžeme zavrhovat zlo a volit dobro. To máme společného s tím druhým světem, jenomže ten svět nad námi už je svět bezčasí, věčnosti. Tam čas neteče. Takže andělé už tu volbu někdy udělali a teď už jsou mimo čas, jsou dobří nebo zlí. Ďábel po pádu se nezvedne. Člověk musí a má. Jo? Takže člověk je občanem těch obou světů, má kus z toho světa živočichů, kus z toho světa andělů a Pico della Mirandola, ten renesanční myslitel, vkládá tuto větu do úst Bohu a říká, co si co vystihuje to drama člověka. Říká, člověče, jestli chceš, tak to zvládneš, to není problém. Můžeš ze sebe udělat tvora, který je mnohem horší než zvíře. To je v rejstříku tvých možností. To není problém, to zvládneš velmi lehce. Ale budeš-li chtít a budeš-li na sobě pracovat, tak se můžeš povýšit do vyšších forem, Pico říká, až božských. Žalmista říká, o málo menší, než jsou andělé. Tohle rozpětí je v rejstříku člověka. Takže ano, život člověka teda jako je určité drama. Co udělám se svým životem? Jo? Ale vidíme tady zase... Pardon. Postavení člověka. Třetí obrázek, zase mně to přijde, jako by to bylo synonymum. Dobrý člověk na smrtelné posteli. Tisk patří mezi takzvané inkunábule, protože v polovině 15. století Jan Gutenberg vymyslel knihtisk někdy a do roku 1500 tomu říká inkunábule. Tiskly se pochopitelně texty Bible, ale krom toho se tiskly tady ty obrázky k toho ars moriendi, toho umění dobře umírat a obrázek je z mnoha důvodů památný a pro naši přednášku je památný v tom, že kdybychom tam viděli ten obrázek my, tak bychom tam viděli určitě toho pacienta, který umírá, pak toho mnicha, který se nad ním modlí, to bohužel nemůžu tady tím laserem to, ale viděli byste to, a ještě asi tu svíčku, kterou drží ten mnich, ale jinak nic. Ale je to vlastně stejný příběh. 1470. Představuji si, že to je nějaký pocestný, možná bezdomovec, prostě nějaký člověk, který umírá v nějakém špitálu za lékařské dovednosti a schopnosti roku 1470. Dole u té posteli jsou zhromážděni ďáblové, ďáblíci, pitoreskních tvarů a výrazů, křičí průpovídky, ztratili jsme jeho duši, tohle není žádná spravedlnost a podobně. Nahoře je svět svatých andělů, je tam Pán Ježíš na kříži a když se ještě dobře podíváte, tak vidíte, že bitva dopadá dobře, protože z úst toho umírajícího pacienta vychází maličká postavička, homunculus, já to možná ne, ani to neukážu tady myší, maličká postavička, duše,
Jo? Poslední dech a vidíte, že ten anděl se jí tam bere do náruče. Pacient litoval svých hříchů, modlitby mnicha zabrali, v každém případě bitva dopadá dobře. A znovu v našem příběhu. Tak tady umírá nějaký člověk bezejmený a peklo je na nohou a naštěstí je teda mobilizováno i nebe. Peklo a nebe v jakémsi až tom tolkienovském střetu těch obou armád dobra a zla spolu bojuje a důvod, proč se bojuje, tak to je duše člověka. Tohle probíhá, když umírá člověk. Pak o tom člověk začne přemýšlet a říkáte si, tohle jsem přece už někde slyšel a to je motiv, který přece všichni známe z pohádek. Těch starých pohádek, které opravdu vychází z jakéhosi kolektivního nevědomí. Známe všichni ten motiv, že ten hlavní hrdina se dostane do nějaké brindy, má nějaký problém, neví si s tím rady, ztratí se mě princezna, onemocní mě dcerka nebo podobně. Vůbec nevím, co s tím. A přijde ďábel a řekne, to není problém, já to vyřeším. Najdu ti princeznu, uzdravím ti dcerku, to není problém pro mě. Dodám ti ještě truhlice zlaťáků, prohýbající se stoly, co hrdlo ráčí, naprosto budeš mít zajištěný život, nebude to úplně zadarmo. Mefisto ve Faustovi říká, krev je zvláštní šťáva, tady podepíšeme smlouvu, po smrti si beru tvoji duši. A ty staré pohádky, které nekončí vždy dobře, tak mají jedno jediné poselství. Tento obchod je pro člověka vždycky nevýhodný a pro peklo vždycky výhodný. Jinými slovy, kdyby ďábel nabízel všechno, ale opravdu všechno, pořád to nevyváží jednu duši člověka. A my to známe přece i z evangelií, kde ďábel tam říká Kristu, tohle všechno ti dám. Dělej si tedy klidně to svoje dobro. Pomáhaj chudým, siť hladové, to není problém. Ale komu se budeš klanět, to si řekneme za chviličku. Jo? A Ježíš potom sám říká, no k čemu by bylo člověku, kdyby získal celý svět, ale svoji vlastní duši ztratil. Jo? Takže najednou znovu slyšíme v několika obměnách to, jak cenný je člověk, jo? Je ve středu stvoření, v tom zaškrcení těch přesýpacích hodin. Tady máme teda člověka, o jehož duši se pere nebe i peklo a tady tohle. Takže pojďme tohle. No a toto je to, o čem jsem mluvil v kostele v kázání, jenom to připomeňme. To křesťanství bude na tomhle teda naprosto nevyjednávatelně trvat, že člověk, a to není jenom křesťan nebo tak, ale že člověk je chrámem Ducha Svatého. Pavel to tam volá 1 Korintianům 3:16, 19 dvakrát. Co pak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, že ve vás sídlí Bůh? A já si říkám, jako kdybych s tímhle žil, kdybych tomu uvěřil, tak můj život bude vypadat úplně jinak. Kdybych pochopil, že moje tělo je chrámem Ducha Svatého. No, pak tam máme toho Augustina, který ve vyznáních, to je ta nejslavnější jeho věta, pozdě jsem si tě zamiloval, krásu tak stará a přece tak nová. Já jsem tě hledal venku, ale ty jsi byl uvnitř. No, sestup k Bohu je sestup do vlastního nitra. Lukáš v podobenství o marnotratném synu, ten marnotratný syn tam někde v tom blatě a nemá ani ty lusky, které žerou ty vepři a Lukáš to zasmečuje a řekne, tu šel do sebe. A řekl si, kolik nádeníků má otce má nadbytek chleba. Znovu šel do sebe. Jo? Terezie z Avily má hrad v nitru. Krásný skleněný hrad a poutník uvažuje, jestli má nebo nemá vstoupit. V bahně tam jsou nějaké ty žaby, ještěrky, hadi říkají, nikam nechoď, nemá to smysl. No a poutník třeba přece jenom se nenechá odradit a vstoupí, pak se dostane do první komnaty, pak do druhé, 7 etap duchovního života, 7 komnat. V té poslední komnatě se poutník setkává už s Bohem, mystický sňatek. No dobře, ale hrad v nitru, no to je duše člověka. To je duše člověka. Cesta k Bohu je sestup do vlastního nitra. Jo? Při pohřbech zpíváme tu krásnou písničku a v svém těle uvidím Boha, spasitele svého. No to je pravda, ale ne při pohřbu, ale teď. V svém těle uvidím Boha, spasitele svého. Copak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého? No, podobně na nebe vstoupení. Tam se dívají na nebe, anděle jim říkají, kam se díváte? Jo, on je přece mezi vámi. Co pak jste chrámem Ducha Svatého? Jo, kde jsou 2 nebo 3 ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. Nedívejte se na nebe. Jestli jste 2 nebo 3 v Kristově jménu, no tak pak on je uprostřed vás. Etc. Takovýchto bychom našli asi více. Tedy
zdá se mi, to je jenom myšlenka, která je trošičku mimo tuto přednášku, tak on tam zařadil přece jenom, že takzvaná evangelizace, jo, to jděte do celého světa, jsme dneska slyšeli, jako mne poslal otec, tak já posílám vás, to není jako nábor nováčků v tom smyslu. Představuji si, že třeba skautský oddíl hledá nové členy, a tak udělá, tak to vždycky dělá, nebo sportovní florbalový oddíl třeba, nebo podobně, tenisový oddíl třeba, že jo, tak říká, pojďte k nám, kluci, jo, zháníme to, slibujeme vám dobré kamarády, partu ve skautu třeba, táboření v přírodě, trošku sebeovládání a hezký vztah k přírodě. Takže slibujeme kamarádství, vztah k přírodě, pojďte k nám. To je fér takhle. Jo, nebo politická strana, máme takový program, přijďte se k nám, změníme svět, to je v pořádku. Jo? A evangelizace, bychom si teda taky řekli, že to je, to chci říct rychle, to, pojďte k nám a my vám dáme, a to jsou opravdu jako věci, kterým se určitě nechci posmívat, protože to jsou dneska naprosto cenné věci. Jo? Já třeba, když už teďka se dívám vlastně na svůj život, už jsem dávno za polovinou příběhu, se dívám zpátky, mě dalo křesťanství za prvé výborný kamarády. Jo? Pojďte k nám, dáme vám výborný farní společenství, přátelé na celý život, to není málo, smysluplně využitý čas, farní dny, pomoc Haiti, pomoc bezdomovcům, sbírky oblečení, jo? Všechny tady ty věci, to není málo, jo? Pozvednutí života obce, etc. A tak pojďte k nám a tak, a no dobře, ale si myslím, že evangelizace, že to není nábor abonentů, ale že to je cosi úplně jiného, je to spíš připomenutí člověku to, čím je. Jo? Protože všichni to v sobě, všichni jsme chrámem Ducha Svatého. Jo? Zdá se mi, že evangelizace je jenom připomenutí člověku, že ten plamínek Ducha Svatého má v sobě každý. Že to dáte jenom pár oblázků kolem pramínku, které tam někdy z té duše vytéká. Jo? Takže ne to, my něco máme, jak ti skauti, a zveme vás, abyste to měli taky. Ale je to připomenutí toho, co dělá člověka člověkem. Já si myslím, to je evangelizace. Jo? Jděte do celého světa a teďka hlásejte radostnou zprávu. Jo? Kde to čtete v novinách nebo v rozhlase, že je lepší dávat, než dostávat. Že stojí za to, abychom si dokázali odpustit. Že dělat dobro je lepší než zlo. Jo, to jsou banální věci, ale stojí to takhle sdělovat. Takže tak to řekněme teda. Jo? Eckhart říká, každý, jako bychom v sobě měli ten vinný sklep, ale teď jde jenom o to sestoupit, načepovat si a dát si číšku vína. O nic jiného nejde. Jo? Tak Jan od Kříže říká, ano, Bůh je bytostně a přítomně skryt v bytí duše a tak dále. Jo? Dobrý. Takže teďka pojďme ještě o jeden krok dál. Tak máme tady velikost člověka a teď kapitolka, kterou jsem si dovolil nazvat Budoucnost neexistuje. Co tím chci říct? Tak jestli takhle máme definovaného člověka, jestli víme, že tvůrce tvoří tvůrce, tak potom člověk ruku v ruce s Bohem dokončuje stvoření světa. Jo? Ve Skutcích apoštolských máme tu větu, která je pro naše biřmovance vlastně až příliš smělá, až možná drzá, kdy tam píšou ten svůj první list, vlastně to první, bychom řekli, setkání biskupské konference, nebo první koncil, a apoštolové tam píšou, rozhodl Duch Svatý a my. Jo? A toto je pochopení toho, kdo je člověk. Člověk ruku v ruce s Bohem dokončuje stvoření světa. Jo? Pro biřmovance je výborný jeden text, který tady se mihne, těžko vysvětlitelný, kdy tam Ježíš říká, už nikomu neříkejte otec, nebo jeden je váš otec, ten je v nebi. A už nikomu nedávejte jméno učitel, protože máte jenom jednoho učitele a to je Bůh. Tak když to čtete jako děcka, tak si řeknete, aha, tak otec a učitel, no tak dobře, tak jdu do základní školy potom a říkám si, jak mám teda nazývat toho pána, co mě učí rostlinopis, anebo násobilku. A když se vrátím potom domů, tak jak mám říkat tomu pánovi, který je ten můj biologický, bych se vyhnul tomu slovu otec, tak jak to říct, jo? Tak přece nejde o to, že by pán Ježíš zakázal používat tyhle dvě slova. Říká třeba kantor, nebo tatínek, nebo to přece musí být nějak jako jinak.
No, a jedno z těch možných řešení nebo jedno z možných výkladů je právě to, co se hodí do této přednášky, že na konci života si představuji, že budu stát sám a nahý před Bohem a budu se odpovídat za trajektorii svého života. Že už mě nepomůže, že takhle přece mě kázali rodiče, že takhle kázali moji učitelé na základní škole. Tohle po mně chtěli moji církevní představitelé nebo političtí představitelé. A já jsem třeba poslouchal. Jo? Už nikomu neříkejte jméno otec. Zase pro Biřmovance výborný. Jo? Ano, učitelé na základce už ti řekli všechno, co ví o životě a nechali tě jít. Pak učitelé na střední. A potom i tvoji oblíbení rodiče už ti řekli všechno a už ti takhle pustili z toho hnízda. A pak najednou člověk už ví, že všechny ostatní rady, které slyšíte, už jsou opravdu jenom rady. Musím poslouchat ty rady, zvažovat je. Bylo by hloupé, kdybych je neposlouchal, ale už přebírám odpovědnost za svůj vlastní život. Jo? Jenom jeden je tvůj otec a ten je v nebi. Jenom jeden je tvůj učitel a to je Bůh. No, takže v tomto smyslu budoucnost neexistuje. No a proč tady mám tady tenhle slide? Protože on toho slajdu je velké množství komentářů. Říká se, že kdybychom si mohli pronajmout autobus a měli stroj času a jeli se podívat do Řecka na tu slavnou Sofoklovou tragédii Oidipus Rex, takže by to byla vlastně kolektivní psychoterapie, protože je to úplně jiné pojetí vesmíru, úplně jiné pojetí člověka, úplně jiné pojetí světa. A zase pokud tady jsou Biřmovanci, tak jim chci vrhnout ještě jednu myšlenku a říká, jo, soustřeďte se někdy, nebo si třeba něco přečtěte o knize Moudrosti. Je to taková ta kniha, kterou katolíci uznávají jako inspirovanou, protestanté úplně. A je to ta kniha, která se neúplně dobře čte, jsou to ty chvalospěvy na moudrost a podobně, a je to spíš lyrika, moc to smysl na první počtení nedává. Je to vlastně fenomenální pokus, je to kniha, která je psaná řecky, starého zákona, neúplně stará, fenomenální pokus přetlumočit to řecké vnímání, židovské vnímání světa Řekům. To nejde o to přeložit to z češtiny do angličtiny, to je jednoduchý. Ale v židovství úplně jiný význam měla země, člověk, Bůh, hvězdy, všechno a úplně jiný třeba v tom Egyptě. To znamená, ten autor se snaží přetlumočit ty židovské reálie člověku, který je z úplně jiného vesmíru. Takže Biřmovancům říkám, tak tohle si vemte jako metaforu a kdybyste měli napsat nějaký dopis, tak zkuste, jak Pavel tam píše efeským a korinským a tak, a zkuste napsat dopis fulneckým, jo? Nebo opavským třeba. Jo? Co by to bylo? A nebo kdybych měl napsat dopis svému dítěti, až mu bude 18 let, s ambicí, že si to přečte, dá to třeba kamarádům, pak to třeba budou číst i vnuci. Jo? O co mě v životě šlo, po čem jsem toužil, co je opravdu důležité pro můj život. Jo? Co vám chci předat? Jak Pavel, který tohle píše tady těm korinským a galackým a tak vždycky dostane třeba dobré zprávy z Korinta, pošle list plný lásky, z velepísní, špatné zprávy z Galácie, tak jenom pozdrav a potom hnedka už pošetilí Galatiané, kdo vás tak uhranul, jo? Tak pořád na ně křičí potom. Takže takové to, kdybychom měli napsat třeba dopis pražským, co byste napsali? Jak přetlumočit, jak inkulturovat evangelium tomuto světu. No a tak tady vidíme toho Oidipa, to je úplně jiný svět. A proč kolektivní psychoterapie? Protože odcházíte z toho amfiteátru, můžete si otřít pod z čela a říct si, naštěstí na mě nezáleží. No, ta tragédie je velmi dobře napsaná, má určitě jako mnoho řezů a mnoho rovin, ale jedno to poselství tam je. Je to napsané trochu tak, jak se dneska někdy píšou detektívky, že už na první stránce víte, kdo je vrah, a potom vlastně celou tu knihu se snažíte se dostat na tu první stránku. To znamená, na začátku víte, že Oidipus zabije otce a ožení se s matkou. Ale potom vlastně celou tu tragédii se snažíte dostat se tady k této myšlence. Laios, Oidipův otec, je špatný člověk, je to král, ale asi není úplně individuovaný, chová se jako děcko. Ublíží nějakému jinému člověku. Ten člověk, který mu ublíží, tak ho prokleje a řekne, za to, co jsi mě udělal, tvůj vlastní syn tě zabije a ještě se ožení s tvojí manželkou. A Laios to bere vážně. Když se mu narodí syn, tak ho nechá zabít.
Oidipus, opuchlá noha. Pastýři, který dostane tenhle nelehký úkol, tomu se zželí nemluvněte. Z Theb dopraví kojence do Korinta, tam je Oidipus vychován na dvoře krále Polyba a když potom je náctiletý Oidipus, tak jde do Delf, aby zjistil, jak to teda bude. A Delfy nezaváhají a řeknou mu, zabiješ otce, ožení se se svojí matkou. A Oidipus je naprosto zděšen. Prchá z Korintu od svých domněle biologických rodičů, cestou scénka se skupinou poutníků, kde se pohádají, Oidipus jednoho vosku udeří holí tak prudce, že voska zemře, dostává se do pro něho úplně neznámého města, do Theb, přichází hádanky sfingy, které Oidipus vyřeší, aby na závěr příběhu ten Teiresios, slepý věštec mu to pomíná, ale Oidipus to pořád neslyší. Na závěr příběhu Oidipus zjistí, naprosto zděšen, že voska, kterého kdysi dávno udeřil holí, byl jeho vlastní otec Lajos a Jokasté, jeho manželka, jeho vlastní matka. Jokasté zdrcena se oběsí, Oidipus v hrůze bere její zlaté jehlice, vypíchne si oči a slepý Teiresios ho odvádí do podsvětí. Ten, který byl slepý, ten viděl dobře. A ten, který viděl, ten byl celý ten příběh slepý. Poučení, nebo jedno z poučení, Oidipus může dělat, co chce. Může utíkat osudu, může dělat kotrmelce, stavět se na hlavu, je to jedno. Stejně tomu osudu neuteče. Jo? Těžiště té tragédie je někde v tom studeném vesmíru. Prostě takhle to bude. Nevíme proč, ale prostě takhle to jako je. Oidipus za to nemůže, Lájo za to může, když už, ale Oidipus ne. Dělá všechno, co může, aby utekl osudu, ale osudu utéci nelze. Jsme pěšci na šachovnici a nemůžeme s tím životem nic dělat. A říká se právě, že tím jako pandánem, tím protihráčem toho Oidipa je ten shakespearovský Hamlet. Jo? Ti herci těch řeckých tragédií odehrají svoji roli a pak zemřou. Tak to je. Ale Hamlet to je úplně člověk jiného zrna. Ano, Hamlet váhá, pochopitelně, že váhá. Protože stejně jako my ví velmi dobře, že centrum té tragédie je v jeho nitru. A že to, co udělám dneska, bude mít nedozírné důsledky v budoucnosti. Tady jsou mladí lidé, no tak se rozhodnete, že budete studovat v nějakém městě, možná v Opavě, možná v Praze, možná v New Yorku. Dneska takhle otočíte kormidlem o milimetr. Začnu chodit s touhle slečnou, ne s jinou slečnou. A počkejte 20 let. Jo? Proto Hamlet váhá, protože ví, že centrum tragédie je v jeho nitru a že budoucnost neexistuje. Jo? Ti věštci, ti seers, říkají, to bylo moc tenhle slide, jo, říkají, když si dám, to bylo v televizi, myslím, že už to nedávají, to volejte věštce, to byl svého času takový pořad, kde věštec vlastně vycházel z té představy, že budoucnost je ložená a já jsem ten seer, ten vidoucí, a já vám teda řeknu, co vás čeká. A židovství a křesťanství jsou naprosto nepříčetné, když tady tohle slyší z mnoha důvodů. Jo, ale jeden z těch důvodů, ne ten úplně nejdůležitější, je, že řeknou, přátelé, tohle je principiálně špatně. Oni to nemůžou vidět. Proč? Protože budoucnost tvořím. Jo? V tom slajdu, který jsem přeskočil, tady máme Špidlíka, který říká jako velmi přesně, no i to, co čtete v Apokalypse, no to není zpráva o konci světa. No to je zpráva o konci světa, když. Jo? Říká se, že je rozdíl mezi tím starozákonním prorokem a jasnovidcem. Jasnovidec má úspěch, když se stane to, co prorokuje. Prorok má neúspěch, když se stane to, co prorokuje. Protože prorok křičí na ty své posluchače, tohle se stane, když se neobrátíte. Jonáš třeba. Jo? Pozor, udělejte za sebou něco. Jo? Takže jasnovidec jenom predikuje budoucnost. Takže tady bychom řekli, tohle je špatně, prostě proto, že budoucnost není. Že každý z nás máme 10 000 možností, co udělat dneska večer. A to není napsané ani ve hvězdách, ani nikde jinde. Rozhodl Duch Svatý a my. Člověk má tu schopnost tvořit vesmír. Jo? Proto víra je protest proti tomu, že svět není takový, jaký by měl být. Nejenom si člověk uvědomí, že ano, určité věci, pokud když neuděláte vy, nebudou udělány vůbec. Jo? Člověk a Bůh najednou ruku v ruce tvoří vesmír. Jo? Dneska je velká otázka, já jsem se na to ptal svého kamaráda, rabína Davida Maxi, co si o tom myslí, on říká, já nevím. Jo? Takové to, že Bůh už nikdy nesešle potopu.
a znamení je duha. Já jsem říkal, jestli jako to můžu chápat jako tu toho tatínka, který sice nechá ty děcka, ať si tady trošku jako to nechci nějak to zlehčovat, jo, protože to jsou strašné věci, aby tady občas teda byla nějaký ten gulag nebo nějaký to zlo, ale že nakonec ten tatínek vždycky nějak jako zabrání, aby došlo k nějaké globální katastrofě, že bychom se třeba zničili jadernými zbraněmi, jestli opravdu jako takhle to máme chápat, anebo jestli fakt si člověk jako říká, že ta odpovědnost za budoucnost světa je zcela ve mně. Jestli to Bůh nechal jako jít tak daleko, že se zničíme. Jo, že přijde nějaká jedna apokalypsa třeba. Jo? Když tam Mojžíš v Deuteronomiu říká, vyber si život nebo smrt, požehnání nebo kletbu. Na to se krásně káže. Ano, přátelé, vyberme si život, vyberme si požehnání. Ale je zřejmě v rejstříku možnosti člověka si vybrat smrt. To vlastně existuje. Jo. Dobrý, pojďme. Tak. Dobrý. Tak Storytelling Matters je úplně jiný příběh. Je to příběh bostonského embryologa Scottyho Gilberta, který na závěr jedné své učebnice tam říká, na vyprávění příběhu záleží a říká, jestli si uděláme dneska takovou nebo jinou hypotézu o tom, jak se tam točí někde ty galaxie, tak přiznejme si, že těm galaxiím je to jedno, ty se budou točit podle svých vlastních pravidel, ale hypotézu, jakou si uděláme o tom, kdo je člověk, ta nás teda ovlivní velmi. Stáváme se tím, kým si myslíme, že jsme. Jo? Stáváme se tím, za koho se budeme považovat. Takže pokud přijmeme tu myšlenku různých dalších lidí, Stephen Hawking, jo, ten astrofyzik, říká lidstvo, no to je ten chemický šlem, to chemical scum, to chemické bahno na povrchu planety. Ed Wilson, biolog, říká, no, tělo člověka, no to je zajímavý, to je způsob, jakým DNA vytváří víc DNA, nic víc o toho nečekejte. Tak to jsou taky příběhy, které mají nějaké svoje konsekvence, takže na vyprávění příběhu záleží. Další část, která rovněž patří do myšlenkového proudu této přednášky. Tak všichni víme, že existují nějaké cnosti, čtyři základní cnosti jsou moudrost, spravedlnost, statečnost, umírněnost, tři teologální cnosti jsou víra, naděje a láska. Máme tedy sedm cností. Pravidlo symetrie chce, aby bylo sedm neřestí, ne sedm smrtelných hříchů, které jsou možná vybrány trošku tak jako arbitrárně, ale kdo ví, spíš proto, aby to bylo teda sedm na sedm. No a jeden z těch divných smrtelných hříchů je nepřeložitelné slovo acédie. Neumíme to úplně přeložit, protože není to lenost, je to spíš lenost srdce. Zkusím se k tomu dostat. Toto je obrázek maďarského Jungiana Leopolda Sondyho, který to říkal vlastně velmi jednoduše, obrázek není těžký, říká, všichni máme osud, kterému říkáme osud nucený, prostě osud, který jsem nemohl ovlivnit. Jo? Nemohl jsem ovlivnit, že jsem se narodil v roce 66 v komunistickém Československu, prostě takhle to bylo. Jo? Narodil jsem se v Brně. Ne, co s tím chcete dělat? Jo, jo. Kdyby to byl New York, to bylo lepší, nebo Sydney aspoň, nebo tak, jo, jako někde tam na kraji Sibiře, no tak jako dobře, jo. Hluboko za železnou oponou, jo. Všechno špatně. Rodiče dělali, co mohli, jistě, ale říká se, že každá rodina je patologická. Vždycky jako tam jsou nějací ti kostlivci ve skříni a podobně, jo. Těžká věc. Teď jsem chodil do základní školy náměstí Svorností 7 v Žabovřeskách. No tak jako dobře, no tak snažili se asi ti učitelé, ale teda opravdu jako Oxford to nebyl, jako to si teda řekněme. No dobře, jo? No dobře, ale toto je volený osud, a teďka, nucený osud, a teďka už jsme ale ve fázi, zase pro Biřmovance, kdy už najednou mám ten osud volený. Už to nejsou knihy, které byly doma. To pětiletý děcko prostě dostane knížku o zvířátkách a nikdo se ho neptá. Já už si najednou můžu vybrat knížky, které budu číst. Už si můžu vybrat filmy, které chci vidět. Vybírám si přátele, se kterými chci žít. Vybírám si třeba taky životního partnera. Vyberu si školu. Jo? A teď to, o čem píše Sondy, je to, že my teď, když máme za sebou nucený osud, tak můžu probrečet život, že to mohlo být jinak. Jo, můžu probrečet život, že jsem ty karty nedostal úplně dobře rozehrané. A nebo naopak,
z toho nuceného osudu můžu vystavit katedrálu. Můžu na jednom z těch kamenů postavit nejenom ten s prominutím prasečích lívek, ale můžu z toho postavit katedrálu. Můžu najednou ty kameny využít tak, aby ten můj volený osud, aby to stálo za to. Tak toto je myšlenka tady Leopolda. No a znovu Jung tady říká, pozor jako na to slovo svoboda, protože říká, toto je ta chvíle, kdy se člověk stává člověkem. Najednou můžu jednat ještě i jinak. No, obrovský jiskřivý vesmír možností. Bych chtěl být u toho, kdy ten tvor poprvé si uvědomil, že už je svobodný, že odhrnuje záclonu, že můžu jednat ještě i jinak. No, obrovská opilost svobodou, zároveň ale samozřejmě obrovská hrůza, můžu jednat špatně. Pes spí klidně, já ne. Já se probouzím úzkostmi, protože vím, že třeba další den mě čeká obtížné jednání třeba nebo přednáška někde nebo podobně, nechci to pokazit, jo? Přemýšlím o budoucnosti a takhle váhám. Zvířené. Člověk ví, že když je svobodný, tak nejenom, že to je vesmír z křivých možností, ale že to je teda taky pořádně hluboká propast odpovědnosti. Jo? Proto říká se ty dějiny druhé půlky 20. století a konec konců i dějiny 21. století, všichni volají po svobodě, ale v realitě jsou to dějiny deponování svobody na něco nebo na někoho jiného. Haruspikové nebo antické věštění. Nevíte, jak jsou ty nepřátelské armády rozmístěny. Nemáte satelity, nemáte drony, nemáte nic, takže se musíte spolehnout na věštce. Jo? Nebo slovanské sudičky, které vám řeknou, jak to bude. Delfy nebo podobně. Potom přichází extremistické politické strany anebo náboženské sekty, mají spolu velmi blízko, kdy ten vůdce řekne, toto je černé, toto je bílé, tohle dělej, tohle nedělej. Hotovo, svět je vyřešený. Následujte mě a já vám řeknu, tohle je dobro, tohle je zlo, tohle je černá, tohle je bílá, tohle musíš dělat, tohle nesmíš dělat. No, velmi jednoduché. Když Adolf Hitler říká, přebírám veškerou odpovědnost, no to se velmi dobře poslouchá. No, stačí poslouchat svého vůdce a hotovo. No, do toho přijde to křesťanství a řekne, jenom jeden je tvůj otec, jenom jeden je tvůj učitel. Všichni ostatní jsou poradní hrady. No, když křesťan slyší, je to rozkaz, tak je trošičku, jako říkám, opravdu, jo? Přece já budu odpovědný za svoje činy. Jo? Proto křesťanství je vždycky obrovským nepřítelem všech diktátorů. Protože Petra a Jan to říkají, no tak ještě nad námi je Pán Bůh. Jo? Lepší je poslouchat Boha než lidi. Jo? Takže tady toto. No, takže přeskočíme individuaci a než se dostanu k tomu, tak aby to nebylo tak suché, tak řeknu ještě jeden vtip o odpovědnosti, o tom, jak je krásné poslouchat, jak je těžké se rozhodovat a tak. Tak je to od Petra Bergera, ten americký sociolog, říká, potkají se dva na Floridě, ne, a jeden říká, jak se máš, a ten druhý říká, velmi špatně. A první říká, co? Práce, říká, no, práci mám, a jakou? No, dobrou. No, vlastně docela dobrou. A to, peněz máš málo? Ne, mám hodně peněz za to. Co děláš? Říká, no tak já pracuji na té plantáži pomerančů, tak tady sedím na té stoličce a oni mi nosí ty pomeranče. Velký dávám tady do toho pravýho koše, malý do toho levýho koše a ty tak mezi dávám tady do toho středního. A ten mu říká, no tak práci máš, je dobře placená, jenom sedíš tady, tak kde je problém? A ten říká, víš, ta odpovědnost, to rozhodování. Jo? To je přesně ono. Jo? Člověk musí udělat to rozhodnutí. Jo? Lepší, když to udělá někdo za mě, když někdo přebere tu odpovědnost. A musím váhat, to není to. Takže k Saxovi se ještě potom dostaneme. Teď teda zase v tom myšlenkovém pojetí tohoto ještě jeden slide. Jo? Teď si řekneme jako pozor. Tak tam učím ještě studenty taky něco z biologie a tak. A jistě, že tohle, co teď řeknu, není úplně přesně takhle pravda, ale Thomas Kuhn napsal potom strukturu vědeckých revolucí a dneska se přemýšlí vlastně, co je to věda a jak ta věda funguje a podobně, ale
někdy to opravdu jako takhle máte, že ten vědecký objev jakoby visí ve vzduchu, jakoby ta doba byla těhotná tím objevem a pak přijde třeba nezávisle na sobě dva, tři lidi, kteří mají úplně stejnou myšlenku a neznají se. Jenom prostě proto, že jsme dospěli do nějakého bodu a teď jako to visí teda ve vzduchu a někdo to musí jenom pojmenovat. Takže mám tady třeba toho našeho Mendla, který se narodil kousek odtud, který byl ve své době absolutně novátorský, který opravdu předběhl dobu a pak teda na ní čekal na dost nepřívětivé místě, který 8. března 1865 odpřednášel Versuche über Pflanzenhybriden a nikdo tomu nerozuměl, protože Mendel spojil matematiku a botaniku, to vůbec nebylo možné tenkrát. Vlažný potlesk, protože nikdo vůbec netušil, jako co Mendel jim jako řekl. Po 35 letech v roce 1900 Erich von Čermák je Rakušák, Igor de Vries je Holanďan a Karl Korenz je Němec. Všichni čtou Mendlovy Versuchen, zopakují to a najednou řeknou to, co už řekl dávno Mendel, že tady byl objevený obecný princip. A to Mendel věděl, že objevil obecný princip, ale tomu tehdy nikdo nerozuměl. A najednou vzniká genetika. Jo? Kdyby nebylo Mendla, genetika tady dneska je. Možná by byla posunuta o 10-20 let. Jo? Korenz, Čermák a de Vries najednou zjistili, že to, na co přišli, no to už bylo teda před těmi 35 lety publikované a že ten chlapík, který to publikoval, už je 16 let po smrti. Že Mendlova sláva začíná v roce 1900, ovšem on umírá 1884. Jo? Druhý příklad, děcka z gymnázia znají nějakého Watsona s Creekem, kteří objevili tu slavnou dvoušroubovici DNA, publikují to 25. dubna 1953 v Nature. A tohle víme teda velmi dobře, že kdyby to neobjevili oni taky neudělali ani jeden experiment, oni vlastně jenom tak četli a dělali si ty modely a tak nějak přemýšleli, jak by to mohlo být, tak Američan Linus Pauling v Americe objevil alfa helixu proteinu, takže Pauling věděl, že příroda má ráda helixy, že má ráda spirály. A věděl, že DNA spirála je, ale nevěděl, jestli to je jedno vlákno, dvě vlákna, tři vlákna, jak to je. Všichni logicky viděli tu kostru cukrofosfátovou uprostřed, jak u toho vánočního stromečku a třeba ty báze, jak jdou na všechny strany a Watson s Creekem napadlo, že ta kostra může být taky zvenku a ty báze jdou vlastně dovnitř. Okay. Kdyby na to nepřišel Watson s Creekem, dneska matrofobici určitě máme, možná ji máme za 14 dní, za 3 týdny, možná za měsíc po Watsonu s Creekem by na to ten Linus Pauling přišel. To je teda jistá věc. Takže někdy to tak máme, takže říkáme studentům, tak podívejte ve vědě, no tak na co nepřijdu já, tak na to přijdou moji studenti, na co nepřijdou moji studenti, tak na to přijdou ze studenti jejich studentů a tak dále, a tak dále. Není to ani v té vědě tak jednoduché, ale v zásadě, když žijeme v jakémsi paradigmatu, tak víme, co máme zkoumat, jak to máme zkoumat a zhruba, co by mělo vyjít. Dokud nebude změněné paradigma, tak vlastně takhle děláme tu vědu a vědec je vlastně spotřební materiál nahraditelný, protože ten problém vyřeší jeho student nebo student jeho studenta. Myslíme si, že svět venku za oknem je ta Rubikova kostka a se snažíme to jenom vyřešit. Takhle jako to říkáme dětskám, že svět venku za oknem je vlastně pořád stejný, to ten hlavolam, věda to je puzzle solving activity, snažíme se vyřešit ty hádanky a svět je pořád stejný a snažíme se teda jako objevit, jak to teda vlastně funguje kolem toho, že jo, velký tohle, tak myslíme si, že těleso ponořené do kapaliny bylo nadlehčováno silou, které a tak dále, že to už tady bylo před Archimédem. Podobně si myslíme, že už před Einsteinem tady bylo E rovná se MC na druhou. Tedy, že tihle badatelé vlastně to jenom stahnou z nebe na zem, formulují to, co už je. Genetika tady byla určitě před Mendlem. Jo? A proč to mám v této přednášce? Protože život člověka, zdá se, je spíše uměním než vědou. V umění platí úplně jiná pravidla hry. Jo? Tady, na co, nebo co nezahrajete vy, to nezahraje už jako nikdo. Jo? To, co jsme slyšeli dneska v kostele, ty trubky překrásný, jo? To je dílo, které někdo napsal, no a to by nenapsal jeho žák nebo podobně. Mám tady tu příběh toho Antonína Dvořáka,
Nela Hozaves, rodina řezníka, neúplně prosperující, všichni měli rádi hudbu. Malý Antonín má obrovské nadání. Hnedka rozpoznali ti rodiče, že to je mimořádný věc. Chodí do těch škol a je velmi chudý a tak si přivydělává potom, jak to tak chodilo v té době, že učí ty dcerky bohatých měšťanů hru na klavír nebo housle a podobně. A tak se Antonín dostává i do rodiny teda toho zlatníka Čermáka. Má tam ty dcery, Dvořák se zamiluje do jedné, potom si vezme tu druhou, no a ta druhá, ta Anička, tak ta říká jednou tomu tatínkovi, že se zamilovala do Dvořáka, do jako vlastně šumaře nebo do učitele hudby, profese, jak u nás uklízečka třeba. A ten tatínek říká, no v žádném případě nechci ani slyšet, jestli si vezmeš Dvořáka, tak tě vydědím. A ona mu říká, aby to nespletl, ale myslím, že mu říká, že v pátém měsíci, nevím, jestli v pátém nebo šestém byla, jo? A tak říká, co teď? No a opravdu si Dvořáka vzala, opravdu šla ekonomicky strašně moc dolů, manželé se protloukají, jak to jde, pak naštěstí přijdou slovanské tance, Antonín má obrovský úspěch s tím. Dostávají se do Vídně na stipendium pro nadané začínající mladé umělce, tam teda už je to trošku lepší finančně, no a pak Amerika, která nemá skladatele vážné hudby, tak přichází nabídka, kterou nelze odmítnout. Za den života v Americe tolik, co mají ve Vídni za měsíc. Tak dělají rodinnou radu a jedou do Ameriky. A všichni čekají, že Dvořák tam něco začne skládat. Dvořák nezačne skládat vůbec nic. Je úplně oslněný tou dynamikou. Obrovský lodě, nádraží. Dvořák miloval ty lokomotivy. Všechno tam, všechno je jiné, všechno je velké a tak jo. Čekají všichni, že něco začne skládat, ale Dvořák nemůže prostě, protože to je úplně jiný svět. A pak najednou není to rasista. Poslouchá, co tam si pískají ty černošské uklízečky. Dá do toho tu etnohudbu. Jo? Native Americans. Jo? Dneska Largo z Novosvětské je hymna státu Iowa. Dodnes. A pak najednou to vybuchne a Dvořák začne psát skladbu, o které ví, že to bude skladba, která změní svět. A opravdu přijde Novosvětská. Obrovský úspěch, hraje se to úplně všude. Je to dodnes hranější symfonie než Beethovenova 9. To nejhranější symfonie na světě a Dvořák je na vrcholu slávy. Pak se vrací zpátky, protože nechce v Americe zůstat. Ale poselství je jednoduché. Jo? Kdyby nebylo Dvořáka, Novosvětskou nikdo nenapíše. To nenapíšou jeho žáci anebo žáci jeho žáků. To, že tady máme Novosvětskou, to je unikátní příběh člověka, který byl synem řezníka, který se takhle protloukal tím životem, pak ten tchán se s ním smířil, pochopitelně nebo nepochopitelně, ale smířili se ve chvílce pravda, kdy byl Antonín teda už mnohem bohatší než Čermák. Došlo teda k urovnání vztahu, ale Dvořák byl velkorysý, to pro něho nebyl problém, ale to, že tady máme 9. jeho Novosvětskou, no tak to je příběh toho jednoho člověka. Takže vzkaz zase pro nás této přednášky, ano, ty symfonie, které když nenapíšete vy, nebudou napsány vůbec. Ty obrazy, které když nenamalujete vy, nikdy nevzniknou. A ty určité dobré projekty, to nečekejte, že to udělají politici nad námi nebo církevní hierarchie. Důležité věci vždycky jdou ze zdola. No? Důležité věci, které když neuděláte vy, nebudou udělány vůbec. Rozhodl Duch Svatý a my. No? Podobně v duchovním životě zdá se mi, že to je ještě silnější. A zase pro Biřmovance vzkaz, kdyby tady mezi námi seděla Terezie z Avily, Ignác z Loyoli, svatý František a tak, asi bychom je v těch 17 letech nepoznali. Stejné nadšení, jako máte vy, stejná pokušení, stejné hříchy, stejné touhy, stejné vize, nerozeznatelní. Já jsem ještě jako kluk četl ty Ráčkovy životopisy svatých, které, aby se povzbudila mládež, tak to bylo napsané tak, že vlastně každý ten svatý, když se narodil teda, tak už měl tu svatozář a potom ve škole měl založené ruce a nikdy se nebavil a vždycky se hlásil a všechno věděl, měl samé jedničky a pak šel do řádu a byl jako vzor ostatním a takhle prožil životem jako nůž máslem a pak se stal svatým. A tak si člověk zaprvé teda říká, že tohle není můj příběh a trošku už si jako kluk říkáte, jestli chci, aby tohle byl můj příběh. Jo, jestli tohle je jako ten způsob života, který vlastně já tady jako mám žít, ale nakonec vidíte v reálu, že to tak nebylo. Že to nebyly nějaké mimořádně omilostněné duše, ale že všechny duše jsou mimořádně omilostněné.
Že jsou jedině duše, které jsou tady a že přece Bůh nemůže dát jako jednomu tak. Přece Bůh pro každého má ten jakýsi projekt a říkám si, no tak kdyby nebylo Ignáce z Loyoli, jo, kdyby nezvedl tu výzvu, jo, jako mě poslal otec, tak posílám já vás. Co kdyby Kristus, říkám si, odešel z Getsemanské zahrady, jestli je to možné, ať mě mine tento kalich. Pak Ježíš ale říká, nemá, ale tvá vůle. Jo, kdyby nebylo Ignáce z Loyoli, no tak bychom to přežili. Katolická církev by jistě fungovala by dobře. Co udělali jezuiti v Ázii, ksaverský v Japonsku, bezejmení jezuiti v Jižní Americe, asi nejkrásnější, nejskvělejší kapitola dějin katolické církve, jezuitské reducciones v Argentině, Paraguay a dnešní Brazílii, jestli bychom měli Latinskou Ameriku a jestli bychom měli teda José María Bergoglia, který možná vrací Evropě to, co před 300 lety tam investovali jezuiti. Kdyby nebylo svatého Františka, taky bychom přežili, ale co všechno dobrého dali světu františkáni, minoriti, kapucíni. Jo? Dobrá díla, která když neuděláte vy, nebudou udělána vůbec. To není o to, že by svět se zbořil, nebo není to ani otázka spásy nebo zavržení, to určitě ne. Ale je to otázka toho, co všechno můžete udělat ze světa. Bůh dává, jo, dobrý, už jsem to, dobrý, znamení, že už bych tohle. Takže teď teda konečně, co je to ta acédia, jo? Toto je obrázek z nějaké knížky o rostlinách a vidíte tady, musím to trochu zrychlit, zleva doprava, to jde po těch schodečkách nahoru, to je ten klasický Aristoteles, tak jak jsme zvyklí, máte tam skálu Petra, tak ta jenom je, est, minerále, pak tam máte strom, arbor, tak ten teda je, ale už zároveň žije, vegetabile. Pak je tam ten kůň, equus, je, žije, ale tak ještě cítí do toho. A pak úplně na vrcholku té pyramidy je člověk, ten je, žije, cítí a ještě dokonce přemýšlí, intelligit. A pro naše studenty pořád ještě jsme na vrcholu pyramidy a pak máte virtus, cnost a je to studiosus. Takže člověk, který studuje, tak ten naplňuje ten svůj potenciál. Ano, rozum, to je zelené poupě, je to dar boží, je to možnost, studente nebo lidé, pracuj s tím, cvič, uč se věci na spaměť, přemýšlej, buď do toho, snaž se z toho rozumu dostat, co jde. Je to dar boží. A pak najednou to jde dolů. A z těch 7 smrtelných hříchů, tady ten autor, toto je 15.9, si vybírá 3. První je luxuria, přepych, ten se dívá do toho zrcadla, jak ten kůň, jo, jenom mu záleží, jak vypadá, hotovo. Pak je gula, obžerství, ten tam hoduje, jak ten strom, hotovo. A pak ten poslední chlapík, ten se jenom sedí, takhle se dívá, a to je acédia, jak ta skála, co to je acédia? Je to, snad bychom mohli přeložit, lenost srdce, kdy člověk odmítá stát se tím, kým se stát může. Rezignuji na svoje povolání k velikosti. Spokojím se s málem. Jo? Karel Satoria by řekl, že defraudují boží lásku. Místo tím, kým bych se mohl stát a k čemu jsem pozván, tak na to rezignuji. Jo? Než bych změnil svět nebo žil, se jenom dívám z okna. Než bych žil, tak si pustím Netflix, tam je spousta dobrých seriálů. Ale ten svět venku, ten mě úplně mine. Jo? Takže nepřeji si být sám sebou. Dávám přednost být méně velký, píše tomista Josef Pieper, abych se vyhnul závazkům velikosti. Malodušnost vůči všem mystickým možnostem otevření člověku. Toto je obrovské. A tohle teda v určitém záblesku geniality ten starověk vnímá jako smrtelný hřích. Jo? Lenost, no tak to není smrtelný hřích. Dobře, tak se večer podívám na hokej, teda jak se, jo, teďka vlastně Pardubice už tam jsou v tom finále, jo? Místo toho, abych se učil, no tak to asi, asi to není ideálně, to není smrtelný hřích, ale acédia je. Jo? Odmítám stát se člověkem. Takže posledních 7 rad na závěr. Zase pro mladé lidi, ale snad i pro... Za prvé, nebojte se snít. Říká se, že denní snění, že to je to nejhorší. Jo, chytáš lelky a omyl. Snění je to nejdůležitější věc, která se člověku může stát. Jákobovi ty důležité věci se staly ve snu a přemýšlejme o tom. Tak
František Saleský, buďte tím, čím jste a buďte tím ale dobře, abychom uctili umělce, jehož jsme dílem. A teďka dva příběhy, ještě rychleji řeknu, dva příběhy lidí, jeden je asi velmi dobrý člověk, druhý asi úplně ne, kteří teda pochopili, že na nich záleží osud světa. Všichni známe tady příběh Nikolase Vintna. Toto je opravdu Mirek Dušín. Toto je člověk, který, když čtete jeho životopis, tak máte slzy v očích. Začíná teď, on je bankovní úředník. Jo. Kdyby byl Vinton kněz, nebo pracovník Charity, nebo Červeného kříže, nebo kdyby byl v Člověku v tísni, tak on úředník chtěl na dovolenou si zaližovat do Švýcarska a nějakýho kamarád mu říká, potřebuju, abys byl v Praze, tam potřebujeme něco udělat. On je bankovní úředník. Jo. Kdyby Vinton neudělal nic, tak nikdo nemůže nic mu vytknout. Bankovní úředníček, jakých je spousta. A teď si najednou uvědomí, jaká je situace a řekne si, no tak to je hrozný, musím něco udělat, protože oprátka se teda svírá a ti lidi si toho vůbec nejsou vědomi. Tak začal organizovat ty vlaky židovských dětí do Británie a celkem jich bylo 669 lidí, kterým zachránil život. Dělat ty vlaky. Potom Matěj Mináč v 90. natočil ten film All My Loved Ones, Všichni moji blízcí, vlastně trochu naivní film, takže Abraham Šafránková tam hrají ty rodiče tady toho jednoho chlapce. Dneska je zase nový film o Vintovi a podobně. Zajímavé bylo, co Vinton udělal po válce. Správná odpověď, jestli to někdo ví, je vůbec nic. Válka skončila, on pokrčil rameny a žil dál. Teprve po mnoha letech jeho manželka našla o tom záznamy, dala to nějaké kamarádce historičce a najednou se ukázalo, že on je vlastně novodobý hrdina. Vinton to neudělal tak, že by řekl po válce, dejte mě medaily, podívejte se, co za mnou zůstalo za díl. On nedělal vůbec nic. Považoval, že to je takhle v pořádku a potom je ten slavný záběr, který ve všech těch filmech, kdy vlastně tam ten moderátor říká, teďka zvedněte ruce, jestli náhodou není někdo, komu sir Nicholas Vinton zachránil život, no a spousta rukou jde nahoru a on začne brečet, protože tam vidí lidi, kterým ten život zachránil. A Matěj Mináč v tom filmu mu vklade do úst větu, kdy se ho Abraham teda ptá, říká, jako Nicholasi, proč tady tohle děláte? Vy riskujete život, že vás zabijou ti nacisti. Nebo vězení, nebo tak. To nemůžete takhle. A on říká, because there is a need. Protože je to potřeba. Jo? Takže druhá rada. Křesťané hledají Boží vůli. Ale rabbi Sachs vám říká, zkuste se na to podívat úplně opačně a říká, zaprvé si zkuste uvědomit, co vám jde, v čem jste dobří, v čem vynikáte a co vás baví, jako ty vaše charismata, která máte. Pak se podívejte, co potřebuje tento svět a tam, kde se to protne, tak tam by to mohlo být zajímavý. To by mohla být Boží vůle pro váš život. Jo? To, kde jsem silný, kde mám svoje charismata, to, co potřebuje tento svět a v protnutí hledejte Boží vůli. Jo? Vinton. Toto je člověk, který se sice jmenuje Oskar Schindler, ale na Svitavsku, odkud pochází, mu říkali Oskar Schwindler. Neměl úplně dobrou pověst. Podvodníček a člověk určitě nesmírně problematického charakteru, což zase pro nás může být dobrý, protože jako tohle není Mirek Dušín, který Spielberg potom natočil ten svůj film Schindlerův list, Schindlerův seznam, dostal to 8 Oscarů v 94., kdy, řeknu to velmi krátce, ten příběh, on tam založil v Krakově nějakou továrnu, kde měl židovské dělníky, protože pochopil, že jim nemusí platit. Vlastně vytěžil, což není úplně eticky dobrý, vytěžil to židovské obyvatelstvo, které už bylo v nouzi, už bylo krakovské ghetto, všechno, napakoval se na tom, zbohatl a pak se ta smyčka začala zase uzavírat a už všichni šli do Auschwitz. A Schindler v jedné chvíli toho filmu si řekne, že to není možný tady toto. To nemůžu dopustit tady toto. Jo? To nebyl jako morálně silný člověk, ale v jedné chvíli si řekl, tohle už je za čárou pro mě. Teď začne dělat úplně všechno, aby těch svých, nakonec jich bude 1100, ale aby ty svoje Schindlerovy židy nějak vymanévroval z toho sevření, musí uplatit spoustu nacistů, přijde o všechny peníze, nakonec je potom přesune, aby byl co nejdál toho Polska, toho Auschwitz, do toho Brněnce a tam opravdu se dočká konce války za dramatických okolností a
přijde o všechno, přijde o všechny peníze a tak. Konec filmu a dojemná scéna. Mohli by si otřít pod čela a říct, tak se podívejte, co se mě podařilo, 1100 životů jsem zachránil, tady mu ten Izák Štern, hraje ho Ben Kingsley, dává mu ten prsten ze zlata, z těch zlatých plomb, těch přeživších, kde je napsané teda z Věta Stalmudu, kdo by zachránil jeden život, tak by zachránil celý svět, tiskne mu ruku a Schindler místo toho, aby teda byl na sebe hrdý a poklepal se po rameni, tak řekne, I could have got more out. Já jsem jich mohl dostat ven víc. A obrovský deprese má. Říká, podívej se na to auto. Kdyby ho prodal, mohl jsem korumpovat ještě na cesty, 10 dalších jsem mohl koupit. Tenhle odznak NSDAP je ze zlata. Two more people. At least one. Jako aspoň jednoho člověka bych za to mohl ještě vlastně uplatit ty nacisty, abych ještě jednoho vězně jako dostal na ten svůj seznam. A I could have got more, mohl jsem mi dostat víc, but I didn't, ale neudělal jsem to. A to mně přijde jako velmi křesťanský, že si člověk říká před svatou zpovědí, ne tak dobře, desatero, tohle, ale co jsem mohl udělat se svými charizmaty a co jsem neudělal? Co jsem ještě mohl udělat se svým životem? Máme každý v sobě ty černé perly a ty zlaté pruty v té duši, jak jsem ještě tohle mohl zainvestovat. Takže Schindler je zajímavý tím, že to určitě není ten světec dnešních dnů, ale vlastně je. Je to člověk, který je jinak velmi problematický. Jo? Takže další. Můžeme přeskočit, no škoda. Jo? Pro mládež čtěte knihy, diskutujte a cestujte, abyste pochopili, co potřebuje tento svět. Dodávám, neřešte uhlíkovou stopu, a cestujte po celé planetě. Jo? Poznávejte, zkoumejte. Ono je velmi dobrý se podívat na Českou republiku někde, nevím, z druhého konce světa, z Vietnamu, z Tasmánie, kam chcete jet. Jo? Najednou zjistíte, že jo, to, proč říkám mladým, jezděte na setkání se svatým otcem, aby ten mladý člověk pochopil, že katolická církev, že to není farnost Lechovice u Znojma. To je obrovský, že to je celosvětový fenomén. Že tam jsou křižovatky kultur, barev pleti, ras, povah, spiritualit a že tohle je teda celý ten výbuch. A najednou se vrátíte trošku jako ti hobiti po tom příběhu do toho Hobitína a už ty věci vidíte trošičku s nadhledem. Takže čtěte knihy, choďte na dobré filmy, cestujte, diskutujte a podobně. A neúspěch můžu někdy vnímat jako svoje životní selhání, jako katastrofu. Zase by to bylo na celou přednášku, ale už jsem možná příliš velkoryse vzal ten úvod. Jo? Mendla vyhodili dvakrát ze zkoušky. On chtěl být středoškolským učitelem, nikdy se nebyl suplentem, měl poloviční plat. Jo? Dvakrát neúspěšný student, badatel bez diplomu. Jo? Vnímal to jako obrovský neúspěch. Ale díky tomuto neúspěchu jeho opat Cyril Napp, který pořád v něho věřil, říká, zůstaneš ve Vídni a budeš studovat, co budeš chtít. Mendl je teďka úplně v nadšení. Tady pochází z Hinčic u Dolního Vražné, chudá rodina, drobní zemědělci. Antonovi potom tatínkovi spadl strom na hruď a už vyschl i slabý pramínek financí. A najednou tenhle chlapec se dostává do prestižní univerzity, má kde bydlet, má co jíst, zapíše si všechno. Rostlinnou anatomii, fyziologii, chemii, mikroskopování, paleontologii a kombinatoriku, oblast matematiky blízkou statistice, která mu umožní udělat ty pokusy. Díky tomuto neúspěchu najednou Mendlovi se otevírá svět a dneska jsou kolem toho celé konference. Daniela Drtinová třeba má ten svůj příběh, říká, no mě když vyhodili z České televize, já to považovala za absolutní konec svého života. Hotovo, jako temno. A přišlo DVTV. Jo? Dneska se vidím, že se mi nemohlo stát nic lepšího, než vyhození z televize, protože díky tomu jsme začali příběh DVTV, který dneska nějak pokračuje. Takže pár příběhů, které jsem okopíroval. Rowlingová posílá svůj rukopis 12 nakladatelům o jakémsi svém světě čar a kouzel, ale nikdo to nechtěl, protože co s tím? Všichni odmítli. William Golding, který má Nobelovku za literaturu, za Pána much a tak, 21 nakladatelů. Leden 62, hudební nakladatelství Decca Records,
zastává názor Beatles have no future in show business. Jako Beatles nemůže proniknout, nesmysl. Jo? Z biologie Lynn Margulisová přichází na něco, všichni to odmítnou, posílá to do všech časopisů, nikdo to nechce. Nedostala, pravda, Nobelovu cenu, no tak dobře, jo? Ale určitě ten její objev byl na Nobelovu cenu. Takže teďka přichází ta představa. Ti, kteří se skutečně stávají velkým, spousta výzkumů je na to dneska. Jak to, že někteří jedničkáři ne, a jak to, že někteří pětkaři ano. Že to nezávisí úplně na těch známkách. Zdá se, že to jsou ti, kteří se cítí pozvání k velikosti. Jinými slovy, pro mladé lidi, vemte si velký úkol a na tom vyrostete. Velkým se stanete, pokud budete velcí a někdo vnímá svoje charismata jako tady ten koláč, jako ten pytel těch dobrých vlastností, které teda nějak využívám. Bylo mě něco dáno a hotovo. A nebo můžete vnímat svoje charismata jako to baseballové hřiště. Jo? Bavil jsem se o to s varhaníkem Jaroslavem Tůmou. Jsem se ptal, jako, co ti tvoji nejlepší studenti? Jestli to je drill, talent 70%, 30%. Říkal, to je úplně jinak. Špatně položená otázka. Čím víc hraješ na varhany, tím máš lepší nápady. Jak máš nápady, tak tě baví hrát. Jak tě baví hrát, máš zase nápady a takhle to jde spirálou dopředu. Je to neomezené. Jo, není to žádný pytel nebo podobně. Bohužel už musíme přeskočit, no škoda. Jo. Toto jsou ty archetypální filmy, jo, kolik jsme jich viděli. Malá skupina, lidstvu hrozí zkáza, tady přichází teda ne Armagedon, ne, přichází ten meteorit, všechno, lidstvo rozbije to planetu, dopadne to, země se rozpadne na 4 kusy a hotovo, konec života na Zemi. A jistě fyzik by řekl, tak stačí třeba do toho takhle jenom trošku šťouchnout, ale to nevadí, jsme ve filmu, takže v Hollywoodu, takže musíte to navrtat, aby tam mohla vybuchnout ta jaderná nálož a to je téma toho filmu, protože jedině Bruce Willis, který tomu rozumí, tak tam letí a má tady ty svoje kluky z těch ropných plošin, kteří sice mají drsný humor, ale dobré srdce. Takže tam přiletí a je tam spousta vtípků toho, samozřejmě někteří zemřou a na konci teda už se blíží ta chvíle, kdy ten asteroid tam už nebude návratu a Bruce Willis tam teda ještě tam teda dají tu nálož a takhle zmáčkne ten ovládač a vybuchne to, je to jedna vteřina předtím, kdyby už nebylo návratu. Tak se to ještě tak se to stihlo. Jo? A pak se na to díváte, na ten film říkáte si, aha, jo, tak jeden člověk se obětuje za lidstvo, protože on tam zůstane, že jo, zabije ho to. Jeden člověk se obětuje za lidstvo, aby lidstvo mohlo žít, to už jsem někde slyšel, ten příběh. Jo? To je vlastně převyprávěný příběh. Jeden člověk se obětuje, aby lidstvo mohlo žít, Moshe Maimonides. Jak se vám dneska povede den, ta strana zvítězí. Jo? Vtípek, proč Bruce Willis nehrál v Titaniku, protože by všechny zachránil. Tak. No. Pracujte a pracujte tvrdě. I ten Mozart, o kterém se říká, že mu to šlo samo, velký omyl. Od 3 let ten tatínek ho byl ostrý, ten tatínek až jako totalitní, jo? Byl uzurpátorský. Mozart musel hrát, musel dřít, musel cvičit. Říká se, u každého to je těch 10 000 hodin. Úspěch nikdy nepřichází tak, že to člověk má bez tvrdé práce. Nikdo to takhle, ani Michelangelo, nikdo takový. Za páté, dveře ke štěstí se otevírají směrem ven. Říká se, jediný odstavec v Bibli obsahuje víc těch slov já, než zbytek, to nevím, ale je to odstavec, který všichni známe. Je to, v angličtině je v tomhle efektnější než čeština, přitom to I, já. Kazatel přichází a říká, já jsem postavil budovy, já jsem udělal zahrady, já jsem si zbudoval fontány, já jsem si opatřil truhlice. No, mysli na sebe a zopakuj si život kazatele. Marnost, nadmarnost, všechno je marnost. Kierkegaard říká, dveře ke štěstí se otevírají směrem ven. Jo? By člověk byl pozorný k tomu, co chtějí nebo co chtějí druzí. Zvykněte si na to, že máte nepřátele, na to, že se zlé věci dějí dobrým lidem, že věci nejdou tak, jak si to představím, že scénář života nebude takový, jak si to vymyslím teďka, že budete mít spoustu nepřátel, ale ano, zvykněme si na to, že lidé podél trati budou tu hvízdat, jak jsme právě slyšeli, anebo tleskat, ale že čumilů kolem trati bude vždycky dost a člověk musí dál tou svojí cestou. Zvykněte si na to, že máte nepřátele. Jákob říká,
to nenechám tě jít, dokud mi nepožehnáš. A poslední, všechny ingredience štěstí už člověk má. Rozdíl mezi reklamou, která se vždycky snaží říct, ještě tohle potřebuješ, abys mohl být jako opravdu šťastný. Ještě potřebuješ tuhle konzoli, ještě potřebuješ tenhle čistící prostředek a pak to bude dobrý, ale omyl, všechny ingredience štěstí už máme. Nečekejme, že štěstí jednou přijde, štěstí je teď. Jo? A základní modlitba věřícího člověka je vděk. Jo, vděčnost, to je všechno. Dneska velká studie, právě teďka zpracovám, to je asi před 20 lety, už to udělali, vzali si jeptišky, řeholní sestřičky z různých kongregací a využili toho, že oni někdy v těch 20 letech, když skládají ty první sliby, tak musí napsat svůj životopis a teďka si dali zvláštní úkol, jestli dlouhověkost souvisí s obsahem toho životopisu. A nemám to ještě zpracované v přednášce, to je velmi zajímavý. Čím víc tam bylo pozitivní slov, vděčnosti, díků, nějakých pozitivních, tak tím statisticky další život. Pokud žijete život šťastných lidí, spokojených lidí, máte šťastné kamarády a podobně, jste vděční za život, modlíte se, chválíte Pána Boha za přírodu, tak to je docela dobrý prediktor, abyste se dožili dlouhých let. Naučte se děkovat a jistě smysl pro humor a pro sebeironii. Zvláštní věc, že tohle neumí ani Putin, ani Hitler. Všichni jsou velmi vážní, mají velké myšlenky. Nikdo si neumí udělat legraci ze sebe. Jo? Sebeironie, humor, to je to dobro, které tady tohle umí. Dobro je roztančené, jiskřivé, šťastné. A dom Samuel z kláštera v Novém Dvoře, poslední vzkaz mladým lidem, říká, pevně věř, že tvá osobní proměna bude mít dopad na církev i na celé lidstvo. Páni teda. A životopisec Bacha, jeden z nich, říká, Bachovo dílo, to je 5. evangelium. Tak to slyšíte, říkáte si, tak to bych si teda přál taky a snad to může být jako závěrečný vzkaz, aby váš život byl také 5. evangelium. Aby to, co děláte, ta aristotelská, ta bílá plocha, kterou zaplňují jako štětečkem každé slovo, každý čin, aby se kéž by mohlo i o našich životech říct, že vlastně to, co jsme v životě za sebou zanechali, děti a práce a všechno, že to je to 5. evangelium. Ten proud těch tónů, který jde ze spodu nahoru, posloucháte Bacha, říkáte si, je to 5. evangelium, nemusí ten člověk, který to poslouchat, být věřící, ale musíte uvěřit, že Bach byl. Pak to pochopím. Tak, poslední slide této přednášky, Solženicin, který kritizuje Západ a má tam text, který ve své době mnou teda hodně zacloumal a říká na adresu Západanů, říká, vy už si myslíte, že už to máte vybojované, že už máte svobodu jednou pro vždycky, ale to je omyl. Účastníte se obrovské bitvy a berete to, jako by to byla partie ping-pongu. Vyhraju, prohraju, to je jedno, zítra budeme hrát dál. Takže Solženicin říká, pozor, berte svůj život vážně, je to obrovská bitva. Takže přeji vám všem, aby i váš život byl 5. evangeliem a abychom ho nebrali jako partičku ping-pongu, nezávazného života, ale abychom věděli, že na nás záleží osudy světa, neboť vy a Bůh dokončujete příběh stvoření. Děkuji za pozornost. Děkuji mnohokrát, se omlouvám, já jsem se nedíval na hodinky a tak trošku jsem to přetáhl. Kdyby někdo měl komentář, výkřik, otázku nebo něco takového, tak teď je ta chvíle, jinak asi pojďme do přírody. Tak, ale ještě třeba někdo... Právě, myslím si, já jsem právě říkal, že jo, někdo už odejde, někdo bude pospávat, jo, to...
Když se podívejte na YouTube, tam ještě natočte na to, podívejte, najděte si 40 vteřin ticha, 40 seconds of silence, je to obrovský dojímavý, je to světový dirigent Claudio Abbado, který dirigoval jenom očima, je to upozornil na to Tomáš Hanus, výborný taky dirigent, a vždycky se scházeli ti hudebníci do Lucernu, do Švýcarska, aby mohli pod ním hrát, jo, zdarma všechno to dělali a tak. A on už potom měl rakovinu, už potom poslední koncert, tak udělal Mozartovo Requiem a říkal, toto je ono, takhle toto je vzor toho, jak si učíte třeba, takhle to má být. Doznělo Mozartovo Requiem a 40 vteřin ticha. On už potom, to bylo trapný, tak se otočil a samozřejmě bouře teda potlesku a aplauzu, tak 40 vteřin ticha po přednášce. Po mé přednášce může být klidně 30 minut ticha, protože někdo usne, někdo už je pryč. Jo? Já se tady dojímám a tak, takže ticho po přednášce po mé může být z úplně jiných důvodů a no tak dost o tom. Ale podívejte se na 40 vteřin ticha od Claudio Abbado, stojí to za ty dojímavý a podobně. Jestli teda nejsou otázky další nebo komentáře, děkuji otci Josefovi za pozvání, děkuji paní Ivetě za představení, jejímu manželovi děkuji za technický support a vám všem teda děkuji za přítomnost a dneska bude krásný večer v přírodě. Mějte se moc pěkně a... Děkuju mnohokrát. Tak já taky za všechny ještě moc děkuju. Myslím, že to bylo krásné a určitě i vyčerpávající. Děkujeme moc.